teda se představím, jmenuji se Tomáš Baránek, jsem nakladatelem. Vlastně provozuji nakladatelství Jandelber Publishing, jehož knížky možná znáte některý. Dříve jsem psal nějakou knížku, v podstatě žiju v Brně a věnuju se celý život nakládání knížek, dříve časopisů, komputer presu, teď už jenom knížek. Připravil jsem si takovou jakoby celostní prezentaci, pokusím se ji vztáhnout zejména na pohled malého nakladatele, tak jak to bylo jakoby slíbeno v tom zadání a tak, jak to bylo odprezentováno. Nicméně současně se budu snažit dívat na ten trh jako celek, takže to proberu prostě pěkně pořád takhle dokola. Mám tu vlastně, abyste měli představu, ten software bude určitě zlobit, já se omlouvám. Ještě jednou. Tak. V podstatě já pojedu takhle dokola od toho modrýho doprava dolů a nejdřív se budu krátce zabývat rolí nakladatele a budu to brát hodně ve vztahu jakoby k tomu, co nakladatel poskytuje svému autorovi. Jak pochopíte z kontextu, tohle téma mě teďka jakoby docela zajímá, protože trh s knihami se vyvíjí, mění se i vztah autorů, nakladatelů, zejména za oceánem a rád bych se tomu nějak věnoval trošku víc tady na téhle přednášce. Ještě je důležité asi říct, že my, když jsme zakládali Jan Melville Publishing v roce 2007, tak mě se do toho hrozně nechtělo, říkal jsem, tady je hrozně moc nakladatelů na českém trhu, neblázni kamarádovi, on na tom trval, hrozně chtěl, a tak já jsem říkal, jo, tak nakonec teda jo. A moje obavy se potvrdily, hned na začátku se nám velice nedařilo. Nedařilo se nám ještě několik let a v podstatě teprve asi před 2 roky jsme přestali pochybovat, že to dává smysl. A můžu vlastně radostně oznámit, že příští rok oba dva nastupujeme na plný úvazek do naší vlastní firmy. Doteďka to bylo tak, že nás živilo něco jiného, ještě k tomu navíc. Tím jako předesílám, jak ten trh je obtížný a že v podstatě, jakkoliv se to může zdát, tak ta konkurence už je teď tak veliká, že víceméně je těžké už i těm stávajícím subjektům se udržet na trhu, natož pak třeba, aby se objevil nějaký nový subjekt v oblasti nakladatelství a vydavatelství, který by přišel úplně s novými produkty nebo s novým edičním plánem. Dostávám se tedy k roli nakladatele. Já bych to ještě ukázal na vlastně těch základních třech elementech tady tohoto vztahu. Je tam autor, je tam čtenář a někde mezi nimi se nachází nakladatel. Nebo aspoň do nedávna to tak bylo a do značné míry to tak stále je. Těma modrýma šipkama, tam mám vyznačeno, že tam probíhá nějaká interakce a oranžovou šipkou je naznačeno, že ta věc je relativně nová. V podstatě komunikace čtenáře s autorem vždycky nějakým způsobem probíhala, ale s ohledem na to, co nabízí nová média, co nabízí vlastně internet a co v budoucnu nabídnou e-booky nebo e-knihy, tak si myslím, že tady tahle čára bude čím dál tím tlustší. A tím pádem se redefinuje, nejen kvůli tomu, ale i kvůli tomu se redefinuje role nakladatele vlastně na tom celém trhu. Teďka přijde ta obhajoba role nakladatele. Já tady mám takový jakoby kleště. Použil jsem spíš legrační názvy, ale myslím, že jsou dost výmluvný. To jsou role, které považuji za jakoby klíčový pro nakladatele, ve vztahu jednak k autorovi, ale vůbec k tomu trhu. Co on vlastně s tou knihou dělá, co on s ní musí dělat a kde je do značné míry nezastupitelný. Přečtu to jenom rychle, pokud to nemůžete přečíst. Je tam iniciátor, spoluautor, investor, obchodník, partner a značkonož. V podstatě to, co se týká té první položky iniciátora, to jsou vlastně... To je ten moment, kterým ten nakladatel vlastně vytváří knihu. Jde o to, že já nejvíc chápu naši roli jako roli jakéhosi kurátora, to znamená někoho, kdo je schopen na základě svých zkušeností nebo know-how vybrat knížky, které mají šanci se na trhu
ujmout, teď mluvím zejména o překladových knihách, anebo vytipovat třeba autora či téma, které se má taky šanci ujmout a vlastně potom se vložit tady do téhle aktivity a rozjet tento projekt. Čili nakladatel je vlastně jakýsi znalec trhu, je to někdo, kdo má přehled o tom, co kdo vydává, co se děje na trhu, co se čte a hledá příležitost v rámci svého zájmu nebo v rámci svého jakoby edičního záměru, jak na ten trh umístit nějakou knihu a uplatnit se s ní a současně oslovit čtenáře. My k tomu ještě přidáváme takový etos, že nás opravdu baví dělat knížky, které lidem nějakým způsobem pomůžou. Když jsme poprvé použili tam ten slogan, co máme na webu, knížky, které změní život, tak to ještě v té době nebylo tak hrozně zprofanované. Doteď to tam máme, ale asi to budeme muset přehodnotit, abychom byli přece jenom trošku inovativnější. Když mluvím o změně života knížkou, tak samozřejmě všichni víme, že jedna kniha járo nedělá. Natož pak, aby si tu knížku člověk celou přečetla, ta mu kompletně změnila život, protože si ji vezme doslova. Jde o to, že i kdyby ta jedna knížka, která obsahuje prostě obrovské množství informací, v lepším případě, obsahovala jedinou informaci, která vás někam posune nebo vás k něčemu inspiruje, tak si myslíme, že ty 200-300 za tu knížku stály za to, protože za 200-300 vám takovou radu nikdo jiný nedá. Čili vrátím se k tomu, k té roli iniciátora. Nakladatel je vlastně, kromě vyhledávače těch témat a těch vlastně jakoby čtenářů, kteří pasují k těm tématům a autorů, kteří pasují k těm čtenářům a vlastně tady tohoto spojování, tak je znalcem komunit. Je znalcem své komunity, svých čtenářů, ale taky znalcem komunit těch jednotlivých témat. V tomhle případě samozřejmě i autor může být znalcem komunity svého tématu, takže zde se můžou doplňovat. V našem případě jsme se stali i vlastně agregátory komunit, protože tím, že jsme vydali některé knihy, které se týkají, dejme tomu, zdraví, a pak jsme vydali jiné knihy, které se týkají třeba duševního zdraví, což sice nemusí být nutně vzdáleno, ale v podstatě to vytváří do jisté míry odlišné skupiny čtenářů, tak jsme vytvořili vlastně jakési komunity, které potom zase dalšími tituly nějakým způsobem překrýváme a propojujeme a pomocí sociálních sítí udržujeme v kontaktu. To je pak příležitost zase pro toho autora vstoupit na ten trh a být v kontaktu se svými čtenáři. Jedním z konceptů, který používáme v Melvillovi, je vlastně jakýsi hlasovací systém, kde vyzýváme čtenáře k tomu, aby si sami zvolili nebo vybrali knížku, kterou by chtěli, aby byla přeložena z nějakého jiného jazyka. Je na tom zajímavý teda, že tady tu stránku s tím hlasováním objevila konkurence, takže víme, že z ní čerpají informace a není to ku škodě věci, protože tu a tam ty čtenáři, kteří si vybírají knihy špatně. Takže to byla role iniciátora. Další významnou rolí nakladatele je jeho spoluautorství. A tady se zejména promítá nebo projevuje role redakce a redaktora. Dost často bývám tázán na otázku, co je vlastně redaktor, nebo kdo to je, co tam vlastně dělá. Co vy tam vlastně děláte v tom nakladatelství? Redaktor je jedna z nejvýznamnějších, ne-li nejvýznamnější osoba vlastně potom autorovi. Třeba v Americe je zvykem a je to vlastně součástí nakladatelské tradice, a to i v oblasti beletrie, že vlastně ten redaktor je vlastně jakoby autorem, spoluautorem té knihy, ale významným dílem. On často pomáhá autorovi, který má nějaký nápad, řekněme třeba příběh, tak mu pomáhá ho dát dohromady tak, aby vlastně se to dalo číst, aby to bylo zajímavé. To evropské pojetí, že autor musí být současně umělcem, současně jazykoznalcem, současně svým vlastním editorem a musí odevzdat úplně perfektní dílo, tu jakoby stále přetrvává. Což bych ještě do jisté míry chápal u beletrie, ale třeba u odborné literatury nebo naučné si myslím, že je to jakoby zbytečná předpojatost, která často brání tomu, aby kvalita vyplavala na povrch, protože prostě ten trh se specializuje a všichni něco můžeme umět a něco nám může nejít. Takže v podstatě nakladatel je ten, kdo má z toho trhu stažený ty nejlepší redaktory. A můžu vás ujistit, že jestli třeba někdo z vás chcete nebo byste chtěli být někdy redaktorem nebo jste,
aby se stal někdo špičkovým redaktorem, to znamená nejen schopným jako měnit stylistiku, tak aby se to dalo číst třeba po překladateli nebo nezdárném autorovi, tak vlastně ta jeho dovednost musí růst mnoho let a většinou bez třeba, já nevím, 5-10leté praxe není možný jakoby nasadit toho člověka do toho bitevního pole a prostě mu to 100% svěřit, protože v podstatě vybrousit tu knížku do dokonalosti i po relativně kvalitním překladu je pořád ještě velký díl práce, který ten redaktor dělá. Jedná se o třeba jakoby terminologickou konzistenci, na kterou se jako často zapomene. Jo? Málo který překladatel, a to si myslím, že naši překladatelé jsou dobří, ale tu a tam jsme měli někoho, s kým jsme spokojeni nebyli. Třeba nejsou schopni udržet konzistenci v rámci té knihy, nebo si v průběhu knihy jim je napadne, že by se to dalo překládat lépe, ale už se nevracejí zpátky a podobně. Tohle všechno jakoby zajišťuje ten redaktor. Často do toho zapojuje samozřejmě jakoby odbornou nějakou korekturu a nějakého experta. Takže v podstatě tím, že je redaktor, který je v rámci nakladatelství významnou osobou, spoluautorem knihy, tak je vlastně spoluautorem jakoby i ten nakladatel. Nakladatel je taky významným spoluautorem díla v oblasti té vizuální prezentace, to znamená designu, ať už vnitřního knížky, nějakého layoutu, když je to e-book, tak teda toho, jak to vypadá vevnitř, ale taky vlastně toho obálky. Obálka je taková zvláštní bytost, která, kdybych měl potom chvilku, jak vám to ukážu, jak to vypadá, když se začíná s obálkou, a to se budete smát, když přijde první návrh obálky od grafika, který mu ji zadáme s nějakou ideovou jakoby myšlenkou, tak vlastně přijdou většinou naprosto strašlivé věci, které vypadají jako jakoby, úplně jsou na kost ořezané, stylizované, primitivní malůvky. A teprve z nich to zraje a trvá to třeba měsíc, než to uzraje a návrhu padne třeba 15, než dojdeme k tomu, co považujeme jakoby za kvalitní a co podle nás vystihuje tu knížku natolik, že vlastně nemáte toho čtenáře a současně ho láká a současně to není ještě jakoby zas tak velký kýč. Čili tohle je třeba know-how, který si myslím, že nakladatelé budují dlouho. Já jsem měl to štěstí, že jsem vlastně už dělal předtím v Computer Pressu a tam se těch knížek vydávalo prostě už potom stovky ročně. Čili o těch obálkách jsme věděli, jak na to. Pak tu mám roli investora. Ta je úplně nepochybná, jenom pro zajímavost. Ve chvíli, kdy knížka jde na trh, my většinou děláme knížky v základním nákladu 3000 kusů, protože když uděláte nižší náklad, tak vlastně ty náklady na výrobu jednoho kusu jsou tak už jakoby vysoké, že ta knížka musí být potom buď to drahá, nebo musí být drahá a děláte ji v menším nákladu a spolíháte na to, že třeba si ji koupí ta skupina lidí, která po ní hrozně touží. Ale od těch 3000 nahoru, 2500, 3000 nahoru, to začíná být jakoby ekonomicky únosné. Čili v podstatě v tu chvíli, kdy jde ta knížka na trh, tak když započtu třeba překlad, redakci, tu editační činnost, korekturu, design, všechny ty přípravy, nepočítá marketing, tak ta knížka stála třeba, plus tisk teda, tak ta knížka stála třeba 200-250 tisíc. V tom není režie firmy vůbec. Jo? To znamená, že každá ta kniha je vlastně jakoby malým projektem samým pro sebe, jakoby malým podnikáním, malým bizniskem, který má svůj vlastní život, svůj vlastní finanční jakoby křivku výdajů a nákladů a v podstatě, kdyby tohle měl třeba dělat autor sám, teďka budu měnit barvy, kdyby tohle si měl dělat autor sám, tak jde do obrovského rizika. Pokud by chtěl zachovat tu výši úroveň těch služeb nebo těch jakoby kvalitu těch služeb, kterou chce do té knihy promítnout. Čili je tam samozřejmě pak kromě té výroby, mimochodem zase dost častý dotaz, kolik vlastně potom stojí ten tisk z knížky, tak to je hodně zajímavý. Tisk
té samotné knížky stojí třeba 10-15%, ta výroba, myslím, jo, ten jakoby, nebo papír, tak papír, výroba je dražší, ale ten papír samotný stojí fakt třeba 15%, čili když pak se porovnávají ceny e-booku a normální knihy a vypadá to, že e-book může stát jako 30% ceny papírové knihy, tak ne, není to tak, nemůže stát tak málo. Krátce k tomu marketingu, vlastně tady se možná trošičku liší velcí, malí nakladatelé a taky vlastně konkrétní autor a tituly. Já se k tomu dostanu později, že jsou velcí, malí nakladatelé a ti velcí dělají to, že vlastně mají vytipovaných pár svých jakoby konňů a často celá ta firma, přestože se zdá, že to je obrovitá firma, která má prostě obrovský marketingový oddělení, tak prostě v době, kdy vychází nějaký ten Harry Potter nebo nějaká takováhle knížka, tak se vlastně věnuje v podstatě celý ten tým se věnuje jenom té knize. Protože ta kniha jim vydělá jakoby úplně jako ta pokryje náklady na úplně zbytek, kdyby to bylo všechno propadák. Protože ty knížky se prodávají beletrie v třeba jako desítkách tisíc, jo, za třeba jednu sezónu. O tom si může v podstatě třeba naučná nebo populárně naučná literatura odborná jenom zdát. Třeba výjima naší Prokrastinace, které se prodalo 35 tisíc za první rok, ale to je fakt výjimka, jinak v podstatě knížky z oblasti non-fiction jsou desetinásobně, v podstatě 5 až 10násobně méně úspěšné celkově, celosvětově. Takže k tomu chci říct, že vlastně ten nakladatel, který má vytipovaný ty svoje tituly, ty svoje autory, ty svoje koně, tak těm se věnuje. A když potom k němu přijde ten autor, který chce vydat nějakou svoji v podstatě okrajovou, úžasnou, ale okrajovou knížku, tak od něj dostane pouze jakoby minimální servis. Jakýsi základní PR, tisková zpráva, to už skoro nikdo nečte, vůbec nikdo nečte. Prostě výměnu pár nějakých mailů s někým, nějaký telefonát. Je to vlastně úplně neproporcionální k tomu, co dostane ten autor, který je jakoby ten protežovaný, prestižní autor toho nakladatele. U malých nakladatelů se to jakoby stírá. Ti udržují tu úroveň vlastně hodně podobnou a věnujou, nebo aspoň teda soudím podle nás a některých dalších jakoby spřátelených nakladatelů, že věnují v podstatě každé knize zhruba stejný úsilí. Zase jsou nějaké výjimky, ale ten rozdíl už není tak propastný. A můžou se věnovat specialitám, takže můžou dělat různé speciální hříčky s těma knihama, který jakoby ve fantazii toho velkého nakladatele většinou nefungují, když má mnohem větší prostředky. Mně se tady něco zaplo, naštěstí vy to nevidíte, připojit se k síti. Tak. Role nakladatele jako obchodníka, vlastně teď jsme si shrnuli nakladatele jako investora, to znamená toho, kdo vrazí ty peníze a čeká, co se stane. V době okamžiku, kdy ta kniha jde na trh, tak nevidí ještě ani korunu a nejdřív uvidí nějaký první peníze, když nepočítám ty e-knihy, ty většinou se jakoby dostanou třeba za měsíc, ale peníze z prodeje normální knihy jsou nejdříve za 2 měsíce, protože ten řetězec těch plateb a toho, jak je nastaven jakoby relativně monopolně ten trh, vám neumožní ty peníze vidět dřív, takže vy v podstatě musíte čekat a pak ještě doufat, že teda ten váš distributor vás nějak nepodrazí nebo neupozadí ve prospěch nějakých jakoby větších partnerů. Čili to je role investora a pak je role jakoby obchodníka, to znamená toho, kdo to všechno jakoby vyjednává. Na tom ta největší složka nebo to nejtěžší je vlastně umět ty knížky správně jakoby dostat do knihkupectví. Já jenom vysvětlím, možná to víte nebo je to zřejmé, ale funguje to tak, že jsou jakoby distributoři, což je jako firma velká, která má auta, když to řeknu jednoduše. Ani nemá obchodníky, má jenom auta. A ty jsou tady tři a tyhle tři firmy v podstatě ovládají jakoby ten trh, co do distribuce knih, velkodistribuce knih. No a pak jsou knihkupci, kteří někteří z nich mají taky svoji mini distribuční síť, zejména mezi pobočkami. Pak jsou někteří nakladatelé, kteří mají taky svoji mini, mají pár aut a vozí si knížky sami, ale jakoby globálu celkově vzato jsou tu tři velcí hráči, kteří rozvážejí knihy. Berou si 50 až 55% z koncové ceny knihy bez DPH, takže když máte knížku za 3 kila v obchodě, tak 140 korun jde zpátky teprve nakladateli a to z toho musí zaplatit všechno, co do toho vložil, všechnu tu práci, i tisk a veškerý, vlastně to je jeho jakoby marže. Čili je pravda, distributor se dělí s tím koncovým prodejcem a tím je buď to e-shop, anebo knihkupec v
kamenném knihkupectví. Takže on mu dá většinou 20-25%. Takže distributorovi zůstane 20-25% tomu v tom obchodě taky. Zhruba se o to podělí stejným dílem. Problém je, že jako nakladatel nemáte vůbec páku, jak se dostat až k tomu knihkupci. Když přijete do knihkupectví a řeknete, proč tady není ta knížka, přijdete jako mystery shopping dělat, jo, inkognito, tak oni vám řeknou, no tak nám to distributor nedodal. Vlastně on je jakoby z obliga, jo, čili můžete se cítit dost bezbraně tady v téhle situaci. My jsme tento problém velkých distributorů obešli tak, že jsme oslovili vlastně menšího distributora, který sám je jakoby menším nakladatelstvím, je to Zonerpress, protože se známe, jsou to Brňáci, tak jako jejich vozový park je malý, zavážejí relativně pomalu, není to jakoby ve všem úplně ideální, na druhou stranu těm knížkám se věnují obchodně, to znamená, oni jdou za tím knihkupcem a vysvětlí mu to, co v té knížce je, což je rozdíl proti tomu, co dělá ten velký distributor, který takhle šoupne bednu, položí, ber nebo nech být a já jdu, jo, já spěchám, mám tady ještě odvést. Takže v podstatě celý ten řetězec toho, co jakoby dělá menší nakladatel, je postavený většinou, nebo aspoň v našem případě, musím říct, že u jiných menších nakladatelů to tak není obvyklý, ale v našem případě postavený zase na menších nezávislých jakoby částech toho trhu a na menších subjektech. Je to taky příjemnější spolupráce a musím říct, že to vlastně vede k mnohem lepším výsledkům v prodeji. No, obchodník je nejen distributor, ten, kdo prodává ty knížky, ale je to vlastně taky někdo, kdo to musí odmarketovat, to jsme zmínili na začátku, tu knížku odprezentovat dobře a je taky konektor. Vlastně nakladatel by měl trochu i propojovat třeba někdy autora s zahraničím, se zahraničními nakladateli, pomáhat mu vlastně zprostředkovat prodej těch práv nebo přímo se na tom i podílet a tak dál. Čili to je ta role obchodní. Nebojte, tady ta suší část už končí. Pro autora, a můžu to říct ze svého pohledu i jako nakladatele, i jako ze svého pohledu co by autora, protože jsem autorem knížky Jak zbalit ženu, která vyšla už dřív teda, teď už tu ženu mám zmalenou, mám 3 děti, ale v době, kdy jsem vlastně psal první vydání té knihy, tak jsem oslovil několik nakladatelů a byť jsem mohl, co by tehdy jsem opouštěl zrovna svoji původní jakoby firmu, ten Computer Press, mohl jsem si to vydat sám, mohl jsem říct kolegům, jako ať mě to tam vydají nebo něco. Já jsem ale chtěl, aby to prošlo jakoby tím kolečkem redakce, která vydává literaturu tohoto typu, aby si to prostě přečetli a teprve ten, komu to sedne, aby to vydal. Protože to je hrozně podstatný. Když ten nakladatel bere všechno, co vidí, ani si to nepřečte, tak to vlastně ta jeho jedna z těch významných rolí, toho iniciátora a toho, k tomu se dostanu, jakoby garanta edičního, tak vlastně padá. Nakonec jsem dokonce si vybíral mezi 3 nakladateli a to první vydání vydalo nakladatelství Fragment, které se o to relativně dobře staralo, nicméně vypršelo to, ta jejich snaha a já jsem si to nakonec vlastně vydal Melvillovi sám ve druhém vydání tu knížku s podstatně větším úspěchem, přestože to byla vlastně už 2, mohlo to být horší a ukázalo se opět, že jakoby, když se do toho vloží člověk po svým, tak to udělá lépe. Chci jenom říct, že jakoby role nakladatele, co by nutiče, začnu od spodu, je dost významná. Měli jsme pár autorů, kteří někteří ještě píší a ty knihy ještě neznáte, kteří bez toho popohánění neudělají nic. Přestože třeba sami přišli s tím nápadem, že tu knihu napíšou. Petr Ludvík, autor knihy Konec prokrastinace, je zářným příkladem. Ne, v jeho případě teda musím říct, že se fakt hecnul a neprokrastinoval ani chvilku. Spíš jsme na začátku dlouho hledali ten způsob, jak to sdělení jakoby vybrousit úplně do perfektního tvaru, včetně kompozice. Nicméně k tomu ten nakladatel slouží, je to jakoby partner, je to pomocník k ruce. Většinou to dělá někdo z redaktorů, my jsme tak malý tým, že se u toho střídáme i jako vlastně zakladatelé. Inspirátor, to znamená, jak na začátku jsem říkal, to je ten iniciátor, to znamená, prosím tě, ty už něco hrozně dlouho nenapsal, jo? A je to něco jiného, když se tohle dozví autor od svého nakladatele, který na něho tlačí, což v Americe nebo za oceánem opět tu funkci plní agenti.
tak u nás to dělá nakladatel, to znamená tlačí na pilu, někdy na škodu, ale někdy je to k dobru věci, protože spousta autorů rádo odpočívá, hulí, nepíše. Tak, a ještě jedna významná funkce nakladatele je, já tomu říkám značkonož, mohla být první a může být tím pádem i poslední. Je to vlastně nejvýznamnější věc, která zastřešuje všechno to, co jsme si řekli. Je to vlastně to, co dává té knize nějaký label. Myslím si, že dokud autor sám není labelem, nemá tak vybudovanou jakoby pověst, dokud nemá takový renomé, nemá za sebou několik slavných knih, tak si myslím, že jakoby tam nakladatel supluje ten jeho label a pomáhá mu ho vybudovat. V podstatě pro čtenáře, což sami znáte, je nakladatel nebo ta jeho značka jakýmsi garantem toho, že nesáhnete po úplně nějakým špatným titulu, že se můžete spolehnout. Já třeba vím, že když si koupím knížku od portálu, tak v podstatě až na úplný výjimky to nebude úplná sračka. Když sáhnu po titulech některých našich konkurentů, nebudu jmenovat, tak s jistotou vím, že to sračka bude. Čili je to jakýsi odlišitel mezi kvalitou těch jednotlivých produktů. Vlastně k tomu se zmíním u těch nakladatelů, ještě to jednou proberu. U těch malých nakladatelů, oni jsou jakoby edice. Zatímco ten velký nakladatel je něco, co sdružuje hodně edic, a často je to tak, že má třeba jednu edici, která je fakt špičková, protože je tam prostě někdo chytrej a kdo na to nedá dopustit, aby to prostě odešlo ve špatném stavu. A třeba v Americe ti redaktoři jsou stejný celebrity jako ti autoři, ti, kteří mají třeba nějakou edici a drží si třeba celý život. Prostě už jako umírají s tím, že byli editoři téhle edice a jsou to jakoby vážení redaktoři toho nakladatele. A třeba pak vedle v budově nebo v boxu sedí někdo, kdo dělá prostě jinou edici a je to prostě nějaký nimant, jo, který vydává edici, která za nic nestojí. Čili jakoby garanté značky nebo potom i podružně té edice je vlastně významná věc, která má i třeba u nás tradici, že jo, vzpomeňte na často citovaný Odeon nebo prostě nějaký další nakladatele či edice, které u nás takhle fungovaly. V podstatě tím, že mám značku, tak garantuju i dalším subjektům, že můžu nějak s nima dobře spolupracovat. Pro nás třeba, pro zajímavost, když byste chtěli jako oslovit nějakého, najdete si knihu na Amazonu, řeknete si, tak já si ji vydám, to je super, jdu do toho, to si musí všichni koupit. Tohle teďka nebudu posuzovat, k těmto rychlým úvahám to vždycky svádí. Vyberete si nějakou knihu a teďka se pracně propracujete k tomu držiteli těch práv. Většinou je to nějaká agentura, která má často i třeba nějakého zástupce v České republice. Se k tomu dopracujete, to může být třeba několik měsíců nebo týdnů. A oni na vás kašlou, i když jste větší nakladatel, když jsme malí, tak teď už to hezky docela funguje, ale prostě někdy je třeba někdo, ty práva má nějaká agentura, kterou ještě neznáme. S nimi se spojit je fakt jako neuvěřitelně těžký. Prostě googlujete a máme zaplacený LinkedIn pro edition, abychom mohli napsat přímo jako lidem. Je to jako, fakt je to vlastně součást toho boje o získání těch práv, je to, že se vůbec dostanete k tomu člověku, kdo je drží, pak musíte poslat nějakou nabídku a můžete se modlit, že vám odpoví. Když vám odpoví, tak často dojde k nějaké licitaci. A v podstatě oni se ptají, co máte za sebou, že? A když už můžete ukázat, že něco děláte, tak se nebojí, protože problém je, že dost často se stane, že řeknu příklad knihy, kterou budeme vydávat příští rok, je to kniha Jona Kabat-Zinna, Život plný katastrof, kniha v podstatě o technikách mindfulness, Tlustá bychle, která vyšla už dávno, ale on ji několikrát zeditoval a poopravil i v roce 2013 naposled. Nádherná, velmi, velmi úspěšná kniha v Americe. A tak tu knihu tady už měly dvě nakladatelství. Dvě nakladatelství zaplatili zálohu během posledních 10 let na to, že ji vydají, přeloží a vydají, a nikdy to neudělali. Vždycky jim vypršela lhůta. Nebudu to rozebírat, něco vím, co se tam údajně stalo, něco nevím proč, jestli se spozdil čistě jenom ten překlad natolik, že to překročilo tu lhůtu, to většinou musíte udělat do roka nebo do roka a půl. To nevím přesně, ale v podstatě ten, kdo poskytoval ty práva, přišel vlastně o tu možnost tu knížku v té době, kdy
ty práva postoupil a doufal, že knížka bude vydána, byť za to dostal nějakou zálohu, prostě třeba $5,000. Tak v podstatě v té době ta kniha nevyšla, to je jakoby v neprospěch toho autora, že? Protože on se najednou pak dozvěděl, že ten nakladatel to nevydal, propadlo to, dobrý, dostal z toho nějaký peníz, ale kniha nevyšla. Pro autora je to vždycky ta nejhorší varianta, že jo? Jakoby skončil šuplíku vinou nějakého prostě neschopného nakladatele. Čili to, co může nakladatel garantovat, je dost podstatný i pro ty zahraniční partnery, i pro nákup, i prodej těch práv. Na to se prostě hledí. Zase mě tady něco objevilo. Tak. Kolik je hodin, se zeptám? Jo, půl hodiny, takže to jsem... Tak, fajn. Životní cyklus knihy. Já jsem to chtěl... Já to jako prolítnu. Životní cyklus knihy, to už jste pochopili z těch rolí nakladatele, je ještě bohatší než ta samotná role nakladatele, protože se na tom podílejí i další lidé. Já to prolítnu rychleji. Jo. V podstatě ta knížka začíná nějakou myšlenkou, ať už na straně nakladatele, nebo toho autora, nebo někdy toho čtenáře. A v podstatě, když je to překlad, tak ta myšlenka pokračuje tím, že se vyjednává o právě, nebo se ta knížka jakoby akvizuje. Když je to teprve nápad na knihu, v hlavě autora taky začne nějak šroubovat dohromady, vzniká koncept. A ten koncept opět může a nemusí vznikat ve spolupráci už s tím nakladatelem. V podstatě si představte toho redaktora jako něco jako v hudbě je to, jak se jim říká, producent. Jo. V podstatě producent, to znamená, jakoby stará se o to, aby se zkombinovala hudba a její stvárnění s tím, co je potřeba poslouchat a co je možno na ten trh doručit. Jo? Je to spojka mezi tím trhem a mezi tím uměním. Nejpodrobněji jsem popisoval redakci, takže do toho zabíhat nebudu. Každopádně spíš se zastavím u toho překladu. U překladu vlastně je takovej zajímavý problém, na který narážíme a který neumíme často vyřešit. Ten souvisí právě jakoby s věrností tomu původnímu textu, protože řada autorů má jakýsi smysl pro humor, který je dost obtížně přeložitelný a jakmile začnete ho moc nafukovat, tak nebo když to nevystihnete dobře, tak je to jako najednou příliš těžkopádně snaživě vtipný. Jindy, když to z toho vyškrtáte, což překladatelé z úcty k autorovi dost často dělají, tak to zase potom dopadá, že to je hrozná suchařina. My máme takový pravidlo, který si myslím, že docela jakoby pomáhá při posuzování toho, jak danou věc vždycky přeložit. Když je nějaká věta, kterou autor napsal tak, že použil nějaký výraz, který není úplně obvyklý, a ten překladatel tíhne k tomuto přeložit tím obvyklým slovem. Jo, takže řekne, že třeba procházel jsem mezi regály v obchodě, jo, a on tam napíše, že traverzoval. Ten autor v originále, jo, traversed. A překladatel si najde ve slovníku nebo v hlavě traversed, to asi jako myslí, že chodil po obchodě a jede dál. Tak vidíte, že to utrpělo, ten překlad, protože když se pak podíváte třeba na ten kontext, tak velice snadno zjistíte, že ten překlad byl vlastně v lehké, celý ten odstavec byl v lehké jakoby nadsázce nebo ironii a to traverzování mělo zdůraznit to, jak jakoby bloudil, jak ta chůze pro něj nebyla vůbec jakoby příjemná. Čili my se vždycky máme pravidlo, ptáme, zda mohl to přeložit v tom zdrojovém jazyce ještě něčím obyčejnějším a proč to neudělal. Pokud najdeme takové slovo, to znamená, že šel, třeba went, tak je nějaký důvod, proč použil jiné slovo a hledáme ten důvod. Takže třeba toto je věc, kterou, abychom si našli souznění s tím překladatelem nebo s tím redaktorem, a aby to opravdu dlouhodobě fungovalo, tak je dost obtížný a stejně vím, že v našich knížkách jsou věci, které by se daly přeložit lépe a se kterými třeba i vy nebudete spokojeni. Ale opravdu to cedíme pořád opakovaně. Ta redakce samotná, korektury, celý ten proces té přípravy, to je třeba, my to děláme, dejme tomu, 6x, 7x se ta kniha pročte, pořád dokola se čte několik lidí a ještě se to dostane k jiným lidem a každý dostane za úkol číst jinou složku, to znamená soustředit se na nadpisy, soustředit se, dejme tomu, na plynulost, soustředit se na rytmus. Každý dělá něco jiného, protože nikdo kromě vás jako čtenáře nakonec to nečte
integrálně, protože to nepochytíte úplně všechno, když to chcete jakoby vytvořit. V rámci technologické přípravy zvažujeme vždycky, jestli knížka bude pevná vazba, paperback. Tam je taková zajímavost. U nás v Čechách se jakoby neujal systém, který funguje v Americe. Tam vyjde vždycky nejdřív hardback, pevná vazba. A za 9 měsíců poté, pokud ta knížka není úplný propadák, tak vychází vlastně měkká vazba, paperback. A na tom je jako nejzajímavější vlastně, že pokaždé, když vyjde ta první i ta druhá, tak ta knížka vystřelí, úplně neuvěřitelně vystřelí v prodejích, v žebříčcích. U nás to není proto, že ten trh je vlastně příliš malý. Jakmile jakoby je dost čtenářů, kteří čekají na tu knihu, na toho autora, tak si ho koupí hned, jak vyjde. A málo kdy je kniha taková jakoby trvalka, že i po mnoha letech vlastně se najde dost lidí, aby si ji kupovali v té vlastně levnější variantě. Pro zajímavost, kniha v hardbacku nebo v pevné vazbě stojí třeba o 5 korun víc na výrobě, než je ta paperbacková, přitom rozdíl v cenách bývá jako mnoho desítek procent někdy třeba. To je takovej zajímavý jev, ze kterého teda vlastně se dá usoudit, že v té Americe to mají dobře obchodně vyladěný, protože když se to vydá jako hardback a je to jakoby novinka, tak prostě všichni si na to, že na to čekají, připlatí za to, že to je novinka v té pevné vazbě a jsou ochotní za to připlatit i proto, že to má tu pevnou vazbu. Byť teda nevím, jaká je vaše zkušenost, mě pevná vazba úplně hrozně rozčiluje. Padá z toho ta košilka, že jo, a prostě není to, vlastně mě to připadá, že to je horší z praktického hlediska. Ale ta knížka může stát víc potom. Čili o tom vždycky uvažujeme, ale v podstatě teď to máme tak, že máme jednu edici jakoby takovou přemýšlivější, to je edice pod povrchem, tam se snažíme knížky dělat v pevné vazbě a většinou v edicích, které jsou takový jakoby návodnější, v edici třeba Žádná velká věda, děláme v měkké vazbě. Někdy si ta agentura vyžádá, vynucuje, nebo ten autor, že to bude v nějaké konkrétní vazbě, většinou v pevné. V rámci technologické přípravy nebo sazby, přípravy obálky, to je všechno, co s tím souvisí, zapojí se do toho několik lidí. Já bych řekl na jedné knížce skutečně třeba 15 lidí, a jakoby jenom ta příprava. Pak dojde na nějaké vyjednávání o ceně. Pro zajímavost, velmi hrubým odhadem to vychází tak, že černobílej paperback můžete počítat asi korunu na stránku, že je taková cena napříč trhem, jakoby funkční cena, kterou vy jako kupující nebo já budeme považovat za vlastně přijatelnou. U barevných knih je ta cena jakoby vyšší, třeba korunu 50 až 2 na barevnou stránku. To je jakoby psychologické číslo, co říkám. Čili když pak najdete knížku, která má třeba, já nevím, 600 strán, ale stojí 300, tak je to podezřelý, jo? Z více důvodů. Každopádně ty ceny se určují třeba měsíc před tím, než ta kniha vyjde, protože je potřeba jakoby těm distributorům a všem v tom následném řetězci dát dopředu vědět, jak se to vlastně, jak ta kniha bude pozicovaná. Následuje tisk, pro zajímavost nejdřív se tiskne blok, to je ten vnitřek knihy, pak ta slupka, pak se tiskne obálka, třeba za 5 dní se může teprve poskytnout obálka, nemusí to jít naráz. Tisk trvá v normálním ročním období asi 2 týdny, v podstatě kterékoliv knihy, až 3 maximálně, teď v tomhle šílenství, což je podzim, tak až měsíc, někdy 5 týdnů podle komplexnosti té knihy, takže je potřeba s tím počítat, když byste chtěli vydat knížku na podzim, tak my třeba teď finišujeme knihu, která vyjde v prosinci. Pak tam máme expedici, to je ten okamžik, kdy to ta tiskárna odveze, většinou to veze někam do skladu, pak je distribuce, to je to, kdy si to odveze zase ten distributor a rozveze to tam, kam je vyžádáno. Zase, když máte 3000 knih, tak máte dostatečný polštářek pro to, abyste je dovezli, protože těch knihkupectví je tady několik vlastně tisíc. Vy si z toho ale vyberete jenom pár set, to si s tím distributorem nějak domluvíte a on to zaveze do těch knihkupectví. Když všude by dal jednu knihu, tak je to vlastně hrozně kontraproduktivní, protože ta jedna kniha bude stát v regálu a nepřitáhne vůbec žádnou pozornost, případně pokud by si ji někdo koupil, tak je hned pryč. A z prodeje jedné knihy nelze vůbec vyvodit jakýkoliv trend. Prostě se prodala náhoda nebo úspěch. Čili knihkupectví chtějí více knih, minimálně 3, zvlášť u nějakých, které mají být jako úspěšný. 3 víc
a víc. Čili vy v podstatě sice můžete vytisknout menší počet knih, můžete vytisknout těch 1500 a nějak tak být úplně na hraně efektivity, pokud jde o náklady na výrobu. Ale když je rozvezete do knihkupectví, tak vám tam prostě po kusu někde budou viset na kraji regálu, protože pro knihkupce za prvé je nejzajímavější drahá kniha, která se prodává. Takže levná kniha, třeba 120 stránková, řeknete si, udělám takovou lidovou knížku, která bude stručná, nebudu tam kecat, bude levná, tím pádem si ji všichni koupí. Tak to nefunguje. Protože levná kniha, když je takhle tenká a takhle levná, tak, nebo když je tak tenká, že musí být takhle levná, tak v podstatě nezajímá toho knihkupce. On si ji prostě nevystaví. Je to stejný jak v trafice. Časopisy by mohly stát méně, nebo noviny, ale stojí tolik, kolik stojí, aby ten člověk, který stojí v tom, který prodává v tom tabáku nebo v té trafice, aby je vystavil, protože všimněte si, že jsou vždycky vystaveny ty nejdražší věci. Je to logický, dělali byste to taky, že jo? Nebudete vystavovat věci za 5 korun, protože i kdyby si je koupilo za ten den jako 10 dětí, tak vlastně je to furt 50 korun, místo toho prodáte jeden časopis za 80. Takže v podstatě jakoby tlačit cenu knihy dolů nedává vlastně žádný smysl. Byť tlačit ji nahoru taky ne. Takže jako to, že knižní trh funguje a že nepadá a spíš se rozvíjí, mírně roste celosvětově, tak je vlastně výsledkem toho, že nakladatelé většinou umějí najít ten sweet spot, to místo, ve kterém je to výhodný pro nakladatele, ještě výhodný pro nakladatele a ještě přijatelný pro čtenáře. Ještě zajímavost k updateům a dotiskům. My vlastně si myslíme, že knížka není věc, která se vrhne na trh, zastará, umře a jde se dál. Naše jakoby ediční politika je zatím postavená na tom, že knížky udržujeme naživu co nejdéle, staráme se o ně, pokud to téma je dostatečně jakoby nadčasové, aspoň v tom horizontu těch pár let, že do nich neustále investujeme. Takže vlastně pořád se snažíme, aby o toho autora, o tu knížku, snažíme se to propojovat nějak. Plus minus se nám to někdy daří, někdy ne, uznávám, že někdy bychom mohli třeba víc, ale jakoby těch knih samozřejmě přibývá a vlastně se trochu stáváme jako středním nakladatelem. Nicméně toto je něco, do čeho chceme stále jakoby investovat. To znamená, my jakoby zpětně investujeme třeba do oprav těch knih, do e-booku. To znamená, vy, když máte koupený e-book od nás, zejména v těch uzavřených platformách, které teda nemáte asi rádi, ale oni mají tu výhodu, že se vám ta knížka sama aktualizuje, doplní o kapitoly. Opraví se vám tam věci, které třeba postupně nám čtenáři píšou, že je tam nějaká chyba. To je věc, která normálně třeba u velkých nakladatelů zrovna není úplně obvyklá, protože těch titulů mají tolik, že vlastně by nestíhali všechny opravovat. V podstatě dotisk je nejzajímavější věc pro nakladatele. Dotisk je okamžik, kdy ten trh si vyžádá vlastně tu knížku znovu, kdy ten distributor přijde a řekne, dotiskněte další, protože je potřebujeme. Dotisk má tu výhodu, že už se do toho nevkládá tolik těch peněz a těch procesů jako na začátku. V podstatě, když to zhrnu, stačí zavolat té tiskárně a ona vám to jako dotiskne. Jo? Zaplatit to musíte, ale už nemusíte volat grafikovi, volat designérovi, volat prostě redaktorovi. Bohužel naši autoři jsou tak aktivní, že často dělají drobné úpravy ve svých nových vydáních stejných knih, takže nás teď čeká několik dotisků, které nebudou tak jednoduché, budeme muset tu knihu jakoby předělat, jo? Znovu celou. Ta výhoda toho dotisku, když se kniha neupravuje, nemění, je ta, že v té tiskárně jakoby oni už ji mají, řeknu zjednodušeně, jakoby založenou a připravenou na tlačítko k vytisknutí. Takže to se trochu mění právě s tím, jak autoři jsou už teď zvyklí vlastně pracovat s online médií na úrovni jakoby neustálé proměny, tak vlastně i ty knihy se stávají takovou jako dynamickou složkou a my se tomu snažíme jakoby víc stříct. U těch e-booků to jde lépe, u těch papírových knih je to o něco horší. Tak, vracím se jakoby úplně na začátek. Celou dobu, co vlastně jakoby mám nakladatelství, a co se mu nedařilo a co se mu teď daří, že je to vlastně pro mě úplně jedno. Netajím se tím, že jsem jako fakt neurotik a vůbec nevím, proč podnikám. Tak jsem jakoby nervózní z toho, co vlastně ten trh bude dělat. Takže neustále jako myslím 5 kroků dopředu, někdy to možná přeháním, ale snažím se přijít na to, co je vlastně jakoby jádrem té nakladatelské činnosti a co je jako podstatou vůbec knihy jako takové. Mám tu takový pohled dnes a zítra. Rozdělím ho na tři vlastně jakoby kroky.
publishing, elektronická kniha, kniha. A hnedka to projedeme velice rychle, ono se to spojí. Používám slovo publishing, mohl jsem používat slovo nakladatelství, ale mně to tady připadá z nějakého důvodu lépe vyslovitelný, zvlášť kvůli tomu, že tam mám na konci ten self-publishing. Jak jsem už zmínil v průběhu, jste pochopili, jsou malí nakladatelé, jsou velcí nakladatelé a pak jsou ještě self-publisheri. Malý nakladatel je v podstatě, já začnu tím velkým, velký nakladatel je často vlastně subjekt, který vznikl z malého nakladatele. A stalo se v posledních letech, že mnozí z těch velkých nakladatelů se dostali do potíží, tak jak se to děje velkým korporacím, protože podle mě ztratili významnou řadu těch funkcí, kterou jsem tam jmenoval, přestali být tím, kdo jako byl pí na té knize a na autorovi a začali být tím, kdo jenom vyrábí. Malý nakladatel, který musí bojovat o svoje přežití a který jakoby většinou je zejména zpočátku řízen nějakým etosem, tak vlastně tohle neopomíjí. Myslím si, že malý nakladatel vždycky bude veden jakoby spíš nějakou ideou, nebo ta vidina toho zisku je podle mě vždycky hodně vzdálená, jak jsem říkal, nám trvalo 5 let. No teď už vlastně 7 let, než si můžeme dát normální platy. Jako naši kolegové a zaměstnanci vždycky platy nějaký měli, jo? Ale pravda je, že byli na začátku jako 2. Jo? A všechno jsme si dělali sami. Takže jakoby ten malý nakladatel má hluboko do kapsy, je si toho vědom a jeho snem je vlastně dělat to, co nejlépe. Velký nakladatel často zapomíná. Zapomíná na ten kontakt, na ten poslední článek, na to, že vlastně nejdůležitější je být zárukou pro toho čtenáře, být kurátorem té knihy, někým, kdo to opatřuje a nositelem, jakoby zprostředkovatelem té myšlenky, kterou ta kniha nese. Self-publishing, tam jenom chci říct, že vlastně to je jakoby trend, o kterým jste určitě slyšeli. V Americe je to trend velice jako diskutovaný a na velkém vzestupu a řada nakladatelů je nervózních, zejména právě těch velkých, z nástupu, který se projevuje třeba tím, já teda řeknu, co to je self-publishing, je to, že si autor vydá knihu sám teda. A že si celou tu strašnou věc, kterou tady tak hrozně dlouho a podrobně teda obtížně vysvětlu, takže si to jakoby dělá sám, nebo že si vždycky najme jenom jednotlivou činnost. Ale já bych to přirovnal třeba k tomu, když si stavíte dům nebo opravujete byt. Můžete si to udělat sami, samozřejmě, ale můžete si na to někoho najmout. Jo? A teď záleží vlastně, o co vám jde. Pokud si chcete zažít nějaké dobrodružství, co by třeba začínající autor a chcete si to vyzkoušet a opravdu je to směr, kterým chcete jít a nejste takový autoři, abyste měli pocit, že budete psát dál, tak si myslím, že proč to nevyzkoušet. Na druhé straně to, co jste viděli, ten soubor těch činností dělají prostě dodnes specialisté, odborníci, dělají to 10 let, mají nějaký know-how a vlastně ten výsledek toho, co od nich obdržíte, pokud si najdete správného nakladatele, tak bude hned lepší než to, k čemu vy se dopracujete za nějakou strašně dlouhou dobu pokusy a omily, protože vlastně my nakladatelé si tím procházíme pořád těmi pokusy a omily, akorát se to nesmí projevit v tom produktu a dost často projeví jenom tím, že třeba kniha vyjde později. To, že knihy nestíhají vydání je většinou, protože někde něco selhalo a že se něco opravuje. Knížka Pozornost, kterou jsem tady donesl, tak ta měla být už loni nebo tento rok na jaře. V podstatě jsem strávil léto tím, že jsem ji editoval a po překladatelích, kteří tam nejsou uvedeni, možná vás překvapilo, že tam uveden překlad Jan Melville, náš tajemný Honza, tak to proto, že vlastně na té knize se podílel víceméně celý tým, celá redakce, já nechám tady knížky kolovat. Čili ten self-publikující, samopublikující autor se najednou stává tím vším, stává se vším tím, má všechny, musí převzít všechny ty role a musí je všechny dělat stejně dobře, protože nikdo se s ním nebude párat na tom trhu. Samozřejmě někteří samopublikující autoři jsou v Americe velice úspěšní, ale většinou jsou to autoři z 90%, kteří už mají za sebou nějakou historii autorskou a vlastně už jsou sami tím labelem. To je ten velký rozdíl proti tomu, když takhle začínáte.
Samozřejmě je tam spousta věcí, o kterých se dá dlouhodobě jako diskutovat, ale kdybyste se mě zeptali, jestli jako si, jak si myslím, že se bude vztah těchto tří nakladatelských přístupů vyvíjet v budoucnu, tak bych typoval, že spousta malých publisherů pokrachuje, protože je vytěsní ti střední, kteří ještě nebudou dost spovíkaní. Velcí se budou snažit napodobovat ty menší a střední, takže se udrží. Mně možná přijdou s nějakýma inovacemi, které ti malí nebudou schopni zvládnout, takže ten trh, zejména v oblasti těch elektronických knížek, jakoby je znovu přivítá s otevřenou náručí. No a self-publishing bude přibývat, ale jenom do nějaké míry. Neumím odhadnout, jaké, ale je tam vždycky ta překážka, ne všichni si stavíme domy, ne všichni si opravujeme auta, ne všichni děláme činnosti, na které si můžeme někoho najmout, protože třeba víme, že naší core činností, to, co opravdu umíme, tím naším talentem, je třeba to psaní. Ale vím, jsou třeba autoři, kteří sami jakoby současně podnikají, takže baví si to zkoušet. Ale pak jsou autoři, kteří na to nemají vůbec nervy, nechtějí do ničeho investovat, nebo nemají ty peníze, a tak prostě jdou tou cestou, která je podle mě stejně dobrodružná, navíc jakoby spíš se v ní dozvíte víc o tom vlastním díle, to znamená cesta přes nakladatele, než o tom podnikání samotným, protože vás nezajímá. Ale teď se chci dostat elektronickou knihu v podstatě, přeskočím, protože nejdůležitější je tady toto. Když jsem přemýšlel, jak bych definoval knížku jako úplně nejobecněji, tak jsem dospěl tady k takovémuhle nějakému krkolomnému názoru, který ale stručně říká tohle. Knížka je vlastně prostředek, kterým se nějaký autor snaží komunikovat uzavřený systém, myšlenkový nebo estetický, s nějakou cílovou skupinou nebo se svými čtenáři. Takhle to jakoby, že jo, tahle definice do jisté míry je to jedna z možných pohledů na knihu, nás odkazuje až k nějaké Bibli a někam ještě dál, a můžeme to brát tak, že už od začátku vlastně bylo snahou rozšířit nějakou myšlenku, a v případě Bible nevím, jak moc záleželo komu na zpětné vazbě, ale každopádně pokud znám autory, a znám třeba i sebe, tak vím, že autor až na naprosté výjimky, přestože třeba je introvert, tak jakoby v tom kontaktu je rád. Ale ten způsob kontaktu je rozhodující. No, to znamená, pojmu-li knihu jako to, co je uprostřed, a tady mám čtenáře a tady mám vlastně toho autora, teď záměrně vynechávám jakoby nakladatele, co by tu techniku, která to někam třeba dotlačí, aby se to stalo, tak vlastně zjišťuju ve vztahu k té elektronické knize, že jsme vlastně jakoby hrozně na začátku toho, co můžeme čekat od knižního trhu a vlastně zejména od trhu s elektronickými knihama. Jak naplňuje současná podoba elektronické knihy funkci knihy tak, jak jsem ji definoval. Respektive, pardon, jak to je naplňuje papírová kniha. Tak papírová kniha je vyloženě jakoby překážka. Papírová kniha tu věc, to téma, ten uzavřený systém donese, takhle ho položí, ber nebo nech být. Kdo si to vezme, tak ho má, ale v tu chvíli ztrácí kontakt s tou stranou, která tu informaci poskytla, a ten kontakt se musí navázat nějakým jiným způsobem, ale není to nativně vloženo do té knihy. To znamená, neposkytuje ani interakci, ale ani nějakou možnost dlouhodobého oživování. Ta kniha prostě z toho trhu, že jo, víte sami, že jste zháněli nějakou knihu a končíte v knihovnách, protože prostě ten nakladatel už nemá důvod, už to není lukrativní, takže ji nevydává, i když je to třeba klasika. Většina čtenářů, většina populace, která třeba čte detektivky, tak dá přednost té detektivce před nějakou klasikou, takže vlastně k tomu není jakoby návratu. Elektronická kniha dneška vlastně je kopií papírové knihy. V ní není nic z budoucnosti, kromě toho, že je to na elektronech. Je to v podstatě zase jenom jednostranná komunikace, která trošičku zlepšuje komunikaci mezi čtenáři. Jak víte, tak třeba v Kindlu můžete zaškrtnutím některých pasáží jakoby uložit tuto informaci zvýraznění na jejich server, takže se zase dozvíte, tam je to potom podtrhané v těch knihách.
A to vám bude fungovat jenom u těch knih, které jsou koupeny přes ekosystém Amazonu, že jo? Nebude to fungovat, když si tam dáte jenom, nebo pokud vím, tak to nefunguje u těch knih, které si stáhnete od někud jinud. A v těch knížkách jsou podtrhané pasáže, které lidi nejčastěji podtrhávají. Mimochodem, možná jste postřehli tu studii, kam až lidé dočítají knihy. Nějaká profesorka, nebo nevím, kdo to dělal, vzala vlastně z toho, že ta informace o tom, kterou část knihy si lidi zaškrtnou, tak ona je vlastně veřejná, jenom tam není napsaný, kdo si to zaškrtl. Takže to se dá vytáhnout někde přímo z Amazonu na stránce Kindlové té knihy. Takže ona to nějak statisticky zpracovala a zjistila, že většina lidí vzala nějakou knihu, ji přestala číst někde třeba v první sedmině. Jo? Třeba naši knihu Myšlení rychle a pomale od Daniela Kahnemana. Ta knížka je podle mě úplně perfektní, čtivá až dokonce, ale jakoby čte se trošku hůř než třeba ten Harry Potter. Takže v podstatě tím, že už lidi pak nezaškrtávali, tak usoudila, předpokládala, že to může brát jako za místo, kde kam došli nejdál. A někde jsem to našel, dá se to vygooglit, je to zajímavý způsob, jak se na to podívat. Tím chci říct, jo, jakoby ty elektronické knihy pomaloučku začínají některé věci umožňovat, ale když se vrátím k podstatě toho, co by kniha měla být, tak si myslím, že tam jakoby ještě zdaleka nejsme a že vlastně pořád je kniha překážkou k té komunikaci. Vlastně se pořád, jakoby, pořád je to tak, že když třeba kupujeme práva na knihu, tak podmínkou je, že ji vydáme aspoň 3000 v papírové podobě. Je to něco jako ten label. Jo? Nakladatel chce mít jistotu, že to na ten trh dopadne a že to prostě bude mít efekt, protože podíl prodaných elektronických a papírových knih v České republice je zatím, nevím, jestli to bude kolem řádově jednotek procent pro elektronickou knihu, nám to dělá třeba 17-20%. Ale jakoby průměr toho trhu je zatím úplně jakoby zanedbatelný z hlediska tržeb. Čili jakoby ten trh to ví. V Americe už se blížíme nějakým 20-25%, možná i víc. Takže já si představuju jakoby knihu budoucnosti takovou, že bude vlastně v elektronické podobě, budete mít možnost si papírovou knihu nechat vytisknout on demand, takže si vytisknete prostě, řeknete, jo, já ji chci taky a za drobný příplatek vám ji pošlou jako jeden kus vytištěné knihy, na to už jsou dneska, že jo, stroje, které to vlastně neudělají dráž, než když tu knížku vytisknete ve velkým nákladu. Budete tam mít možnost jakoby skupinové interakce, znáte možná apku Inkling na iPady, ale je to myslím i na Androidu, to je jakoby vlastně didaktická kniha, ve které si stahujete skripta a knihy a můžete tam jakoby vést skupinový, nejen chat, ale no, zaškrtnete nějakou větu a vlastně celá ta třída nebo skupina, kruh, může diskutovat o té věci, může s vyučujícím sdílet nějaké poznámky a myslím si, že teprve tehdy ta kniha naplňuje tu svoji funkci. V podstatě z tohoto pohledu jsme jakoby na začátku a dokud nedojde k téhle inovaci, tak si myslím, že ty elektronické knihy jakoby papírovou knihu nenahradí ani nepřeválcují v takovém rozsahu, aby se třeba některé významné knihy vydávaly jenom v elektronické podobě. Pomíjím teď knihy, které nejdou vydat elektronicky, nebo nejdou vydat papírově, ale taková ta běžná produkce. Tak. Vracím se úplně na začátek a ještě bych řekl pár zajímavostí o českém trhu. Já jsem řadu z nich už řekl v průběhu, takže se nebudu opakovat. Nevím, jestli jste to věděli, v České republice asi 5000 nakladatelů a 18000 titulů vychází ročně. Velice lákavá nabídka pro někoho, kdo chce založit nakladatelství. Řada z těch nakladatelů jsou jakoby jednomužné nebo jednoženné firmy, jsou to lidi, kteří vydali jednu jedinou knihu, jo? Ale jsou tam. Samozřejmě těch velkých je tady pár, tak jako na všech trzích, prostě někteří se sloučili nedávno. Jsou tu někteří střední nakladatelé, kteří jsou vlivnější než ti velcí. Self-publishing je v plenkách, to jsem říkal, podíl tržeb taky. Zajímavá situace je s prodejními řetězci, myslím tím teď knihkupce, to znamená, to jsou třeba Neoluxor nebo obchodní síť distributora Pemik, to bylo to rodinné knihkupectví, já nevím, jestli se teď nějak přejmenovali, tak to jsou vlastně jakoby, oni už jsou tak velcí,
že si třeba berou napřímo knihy bez distributora od nakladatelů a u řady z nich jako je problém třeba s platbama. Jo. Elektronická distribuce, to by bylo na samostatnou přednášku, jak asi víte, a možná jste tím mnohdy i rozčileni, nemůžete najít nějakou elektronickou knihu, i byste si ji koupili, kdyby byla, ale takhle se nedá dělat nic jiného, musíte si ji stáhnout někde pokoutně. Já to celkem chápu a mám stejný problém třeba s nějakýma seriálima americkýma. Chápu to, ale pozor, řeknu vám, jak vedu svoje děti a vždycky, když nakonec ten seriál je možný někde koupit nebo stáhnout nebo jít do kina, tak já to zaplatím a už tam nejdem. Jo? Snažím se je vést tomu, že za ten produkt je potřeba zaplatit a nebo ho nemít. Každopádně třeba zjišťujeme, že naše knížky se jakoby ku podivu až tak moc pirátsky nešíří. Minimálně nejoblíbenější je Jak zbalit ženu. Přestože není zdaleka nejprodávanější knihou, ale zřejmě je ta cílová skupina takhle nastavená. U ostatních knížek se to víceméně neděje, kromě pár jako fakt zoufalých nafocených knížek, prostě tak, že tam je ruka, tak jako takhle, jo, 200 stran. To jsme dokonce kdysi i sdíleli, protože to je reklama, že jo. Ono je vidět, jak je ta knížka hezká, ale takhle ji číst nemůžete. Takže v podstatě na tom českém trhu jsou různý způsoby. A ten trh je hrozně fragmentovaný, té elektronické distribuce. Tady se stalo něco, co naštěstí jakoby tu Ameriku nepotkalo, byť třeba v Americe zase už jakoby je dost problém s monopolem Amazonu, který vlastně monopolizuje nejen knižní trh, ale vlastně jakoby celý jakoby e-shopový trh, když to zjednoduším. Jo? Ale pokud jde o distribuci knih, tak on vlastně tím, že tam byl jakoby první nebo s ním tam byl, že jo, Barnes Noble a ještě nějací další, vlastně i iBook Store je tam, tak přesto Amazon ukousil největší kus, a to tak, že ta jeho pozice je úplně jakoby neotřesitelná a v podstatě to se u nás vlastně nestalo. To znamená, tady nakladatel je v situaci, že vlastně jakoby neví, co má přesně udělat, neví, kam, co je lepší, kam to dát. V Americe stačí dát do Amazonu a v podstatě jako nic nemusíte ostatní řešit, je to jednoduchý. Podmínky jsou sice vydřidušský, ale budiš, ale je to jakoby, je to krok, který téměř jakoby nemusíte řešit. U nás jste v situaci jako nakladatel nebo i autor, že vlastně musíte si to říct. Tak dobře, jak jsou tady androidisti, takže jim to musím dostat do Google Play Books. Pak jsou tady lidi, kteří mají iPady, ti to budou chtít, aby to bylo fakt hezký, nebo iPhony. Takže to musím dostat do iBook Store. Pak, že tady není dominantní platforma. Pak jsou tady samozřejmě lidi, kteří to budou chtít mít jako soubor, protože u nás vládne pořád jako potřeba mít věc jako soubor, byť to není věc, ale musím to mít soubor, nemůže to být jenom jakoby načtená licence, což třeba v té Americe tady ta potřeba vůbec není, jo? Nebo je minimální. U nás je velmi silná to vlastnit a mít to někde na disku, na flešce, takže v podstatě s tím je velký problém, protože ty soubory z našeho pohledu neposkytují vůbec ten komfort tomu čtenáři, který, kromě toho, že je to soubora, má ho, jako jo, ale jinak vlastně my ho nemůžeme aktualizovat na dálku, nemůžeme ho doplnit. Vůbec nic o tom čtenáři teda nevíme, ono v podstatě ani v případě iBook Store a Google Play, ale ten kontakt je úplně ztracen. Není to vlastně, není tam, tam se ztrácí ta vazba. Já si to představuju tak, že třeba kniha koupená v iBook Store, tím kanálem toho jakoby propojeným kanálem, až dojde k upgradeu těch systémů, tak jak jsem to tady líčil v té větvi tam nahoře, tak vlastně najednou ta kniha ožije, protože bude možno skrze ní právě takhle diskutovat. A myslím si, že to nebude možné přes ty soubory, protože nebude možné je jednoduše spárovat s těmi jinými lidmi, kteří si koupili tu stejnou knihu. Čili těch možností je tady jakoby víc, jsou tady potom obecní distributoři, Cosmas, Palm knihy, asi z těch největších a nejúspěšnějších. Každý má svoje specifika a ti zahraniční, ty jsem zmiňoval, to je iBook Store, Google Play, takže ten trh je úplně jakoby fragmentován a nakladatel musí buď to si říct, já půjdu touhle cestou, anebo zkoušet všechno. Ale to je neuvěřitelná agenda, která je s tím spojená, ale opravdu neuvěřitelná. Prostě jenom tu knihu připravit není jako export na tlačítko. To prostě znovu celý sázíte, v podstatě programujete v HTML, CSS, celý se to dělá znovu, protože ty displeje jsou různých rozměrů a ta kniha musí pořád dělat něco správně. Jo, máte tam obrázek, on musí být správně.
Nejde to udělat úplně jednoduše a opravdu máme knihy třeba nastavené tak, že mají jiný způsob vysazení některých grafických prvků na různých displejích. Vy to nevidíte, vy si to vezmete a sedí vám to, ale zatím je prostě práce toho programátora. Ale to je jenom jedna platforma, to stejně musíte udělat. V druhé platformě jinak, protože ten standard je jiný, ještě jinak jinde. A teď dojde na to, že autor chce něco aktualizovat nebo děláte errata, zpětně opravujete. Takže vy musíte do všech těch platform, všem tam musíte zavolat, tomu musíte napsat e-mail, on tam ale není vždycky v pondělí, takže až v úterý. Tam ten se vám neozebře na dovolené, tady to trvá 48 hodin, než se to uploaduje, většinou vám to hodí technickou chybu, než seženete podporu v USA, tak to trvá a tak dále. Takže jakoby ta administrativa kolem e-booku bohatě vynahradí tu úsporu, kterou jakoby vy ušetříte na tom, že neinvestujete do knihy, do papíru, co by nakladatel. Zatím. V té Americe to mají jednodušší zas. Jo? Proto třeba i ty novinky, které jdou na trh, tak pro Kindle stojí, dejme tomu, do těch $10. Jo? Což si řeknete, to jsou dvě kila. Tady novinka v iBook Store stojí třeba klidně 3 kila naše. Problém je, že my jsme ji museli přeložit, takže stála 70-80 tisíc navíc proti tomu, co udělal ten nakladatel v té Americe. Navíc je trh menší, takže my tam nenapočítáme tisíce prodejů, ale stovky. A tak dál. Takže ty trhy se liší a je potřeba s tím vždycky počítat, když se díváte na český trh a když se díváte na ten trh zahraniční. No, já si myslím, že jsem se tím dostal úplně nakonec. Celou tu obludu jsem prošel a vy jste se skoro ani jednou nezasmáli, což mi moc líto, ale zřejmě jsem se o to ani nechtěl pokusit. Chtěl jsem vám toho říct jakoby co nejvíc. Takže teď máte možnost se třeba něco zeptat. Ano? Podle čeho teda vybíráte vlastně ten ediční plán? Jakoby to všechno máte naštěvý, že jo? To všechno ne, protože já ten dotaz řeknu nahlas, tak děkuji za otázku. Podle čeho tvoříme ediční plán, podle čeho vybíráme knížky? Tak v podstatě je to podle témat, které nás zajímají a podle... Je to takovej amalgám vytvořený ze všech těch vlivů, ale rozhodně je podmínkou, aby nás to bavilo, aby nás to zajímalo. Pak je podmínkou, že ta knížka má potenciál být úspěšná, to znamená, že cítíme, že ta odezva ze strany čtenářů může být jakoby velká, nejenom střední nebo malá. Takže ano, přiznávám, speciální knížky, zatím na ně nemáme peníze. Jako dělat úplně třeba 200 kusový nějaký jako úplný bibliografie, to prostě zatím není v našich možnostech. To naopak může udělat ten velký nakladatel, byť teda nevím, že by to dělal nějaký moc, ale těšíme se, že toho budeme jednou schopni a budeme dělat i jako krásné speciality. Zatím ty knížky jsou, jakoby vybíráme z těch, který nepovažujeme za sračky, tak vybíráme ty komerční. Jo? Takže tak. Nebo odpověděl jsem na to? Plus, minus. Ano? Máte jako stálý zaměstnanců? Stálých teďka už 10. Ale nikdo, jakoby nemáme redakce, pracujeme všichni na dálku, každý je někde z jiné části republiky. Půlka je z Brna, ale zbytek je všude možně. A spolupracovníků máme asi 100 za tu dobu. Nakupují podle vás knihy lidé spíše jako pod vlivem reklamy nebo jako pod vlivem přátel a doporučení? To neumím vůbec posoudit. My vlastně jsme zpočátku do reklamy neinvestovali vůbec, protože jsme neměli peníze, takže jsme, jednou jsem našel stránku twitter.com a nějak jsme tam založili účet a potom se to nějak tak rozjelo, že jsme zjistili, že v podstatě dlouhý roky jsme jakoby nepotřebovali vůbec ty knížky, nebo nepotřebovali, možná bychom se neplácali 5 let v problémech, kdybychom si půjčili na reklamu, ale jako... Podnikatel, který si půjčí na reklamu, tak je blbec. Jo? Dá se půjčit na výrobu a tak, ale na reklamu to bych teda v životě asi neudělal. Takhle zkrachovalo spousta mých kamarádů. Takže prostě jsme většinou spolíhali na sociální sítě a jakoby šuškandu s tím, že u některých knih, a to jste nemohli přehlédnout, třeba Konec prokrastinace, tak tam se kombinovaly významné kampaně i v různých jakoby, jiných médiích nebo na jiných místech. Ale většinou jakoby plošnou reklamu nějakou. Neděláme, jako že by to stálo desítky tisíc na knihu, to asi ne. Jsou katalogy, jsou knižní různý, takový ty pro knihkupce, to je pro nás vlastně důležitější, protože když ten knihkupec si přečte o té knize pár dnů, týdnů dopředu,
tak on ji potom vystaví. A vlastně ta kniha sama je největší reklamou. Jakoby něco vyrobím a vy jako čtenář to drží v ruce, tak jako to už nemůže být lepší, že jo? Jako co k tomu můžu dát, jenom už, abyste si to přečetl. Ale to zboží samo je vlastně reklama samo na sebe. Takže nejdůležitější je to dostat vlastně před toho člověka, který má chuť si koupit knihu v knihkupectví. Ano? Chci prosím vás odkryt, kdo nebo co je Jan Melville teda. Já jsem se ho ještě jednou ptal, jestli můžu a nemůžu. Mám říct, že neexistuje. Ano? Že se cítím osobně nerozvinutý asi. Rozhodně významně na to má vliv právě ten způsob, jak knihy vybíráme, takže jakoby podle sebe, což už není teda jako jediný způsob. Vždycky se nám musí líbit, ale neznamená to, že když třeba máme fakt zajímavý titul, který někoho z nás zajímá třeba jenom trochu méně, takže ho nevydáme. Jde o to, že tím, jak se rozšiřuje ta nabídka i čtenářská obec, tak nemůžeme jakoby všechno vzít jenom podle sebe, ale vždycky tam musí být nějaký kontakt. Aspoň někdo z nás musí být jako úplně fanaticky nadšený a přesvědčený, že ta knížka je přesně to, co jako chce číst v češtině. Ale osobní rozvoj, tak je to něco, co zajímá čtenáře prostě. No. To tam je taky dost podstatný. Ono nás to tak jakoby vede vždycky, ta jedna knížka nám jakoby poradí druhou a možná jste si někteří všimli, třeba ti autoři se často znají, ale my to zjistíme dodatečně, někdo odkáže na nějakého autora, teď si tu knížku čtete, zjistíte, že vlastně oni spolu třeba studovali, takže se podíváme na jeho knihy, zjistíme, že jsou jakoby, ty vlivy se prostě takhle jakoby organicky prolínají. Ano? Jste vlastně Petrovi jako, z toho požádal, aby to napsal, nebo jste se domluvili? Budete v tom třeba pokračovat, že zkusíte i někoho dalšího jako říct, tak máte super téma, nechcete o tom napsat knížku? My v tom pokračujeme vlastně. To jsou ti autoři, o kterých jsem říkal, že už na něčem pracují. Ale já si teda fakt myslím, že je to trošku problém. Autoři, kteří mají co říct a jsou v takovém tom produktivním věku, tak jsou v produktivním věku. Jo? A ono to psaní je prostě strašně otravná, solitérní, jakoby introvertní činnost, prostě se musíte někam zavřít. Jako nejde to dělat týmově, týmově to pak jako dokončíte, nebo občas se sejdete s tím redaktorem, ale pak o tom musíte přemýšlet sám a tlačit na pilu. Je to vlastně depresivní, jo? A tak to znáte, když se chystáte na něco, nějakou strašnou práci, co děláte do školy. Takže jakoby člověk je odříznutý, najednou nekomunikuje a většina těch lidí, kteří něco jako z toho našeho oboru uměli, tak jsou to prostě lidi komunikativní, extrovertní. Myslím si, že s tím mají jakoby relativně problém, nebo jsou vytížení, vyhledávání, třeba jenom přednášejí hodně, jo? Ale v tu chvíli už jako není čas, nezbývá energie. Vždycky mají ráno pocit, že to odpoledne napíšu, odpoledne jsou unavení, tak zítra. Jo? Čili prokrastinace jakoby v přímém přenosu. Takže snažíme se, některé věci z toho vyjdou, některé ne a nedělám si moc velké naděje, že jich bude jako mnoho, jo? Ale i kdyby se jednou za prostě 5 let podařilo něco jako třeba byla konec prokrastinace, tak to považuji vlastně za úspěch velký. Chodí nám nabídky od různých autorů, kteří nám posílají třeba hotové knihy. Nejsou špatný, ale třeba je to právě ta 120-stránková kniha, jo? A ten autor má takovou ideu, že by ta kniha měla být právě tenká, aby neotravovala čtenáře. Jenomže tak, jak jsem říkal, to nefunguje ekonomicky a taky jakoby v takhle strohé a stručné knize můžeme si položit otázku, proč ta kniha není ještě stručnější teda, proč to není třeba 5 aforismů. Jako, no, takový nahečmaný, natlačený prostě chytrý myšlenky v 5 větách, tak to pak vydáme jako pozlacenou kartičku a budeme to prodávat prostě za 3 kila. Jo. Čili funkce toho, že je to ta kniha tlustá, není jenom v tom, že nakladatel může potisknout víc papíru a prodat to za větší cenu. Je to v tom, že vlastně ta didaktická funkce té knihy se musí mít čas v mozku dozrát, musí to trvat, než se s tím zžiju, musím to slyšet 10krát. Jestli jste někdo četl naši knížku Začněte s proč, je tady někdo takovej? Výborně. Takže je tady spousta těch, kteří si teprve můžou koupit.
Ta knížka je z mýho pohledu úplně fantastická, jsem z ní úplně nadšenej. Problém je, že je to v podstatě knížka jedné myšlenky a má 250 stran. Takže pokud vás tohle štve, tak prostě vás to jako naštve. Na druhou stranu, tu myšlenku, když já vám ji tady řeknu, tak vás to nezaujme, vůbec to s váma nic neudělá. Ale třeba mě to změnilo pohled na to, jak děláme firmu. A děláme to jinak, jo? Ta myšlenka, víte, jak ta myšlenka zní? Začněte s proč. To se dá zhrnout do toho názvu, jo? Ale to, jak je to rozvinutý vevnitř, jak je to vysvětlený na mnoha příkladech, tak vlastně tím čtením teprve to pochopíte ve všech fazetách, tu věc, protože ono často jde o změnu paradigmatu, jak se navíc díváte, a to nepochopíte z jedné věty. Prostě to jenom jako vezmete jako floskuly. Řeknete, zajímavý. A už o tom nevíte. Ale nebo to budete citovat, ale stejně to neprožijete. To znamená, ta tloušťka zprostředkovává zážitek. A tím pádem 120-stránková kniha, byť dobrá od nějakého šikovného autora, který nám teď třeba zrovna něco poslal, doplněná už rovnou ilustracemi a vším, tak vlastně jsme se dohodli, že se pokusí ji obohatit, tak, aby prostě víc vtáhla jako formou příběhu, aby to vlastně nebyly skripta. Že? Problém skript je, že je čtete jako strašně suchou, kondenzovanou, prostě jak kandovaný ovoce. Je to hrozně jako narvaný do bodu. A vlastně to ani nejde pak pochopit, že jo? Protože se nikdo nenamáhá tím, že by vám řekl, no možná tomu nerozumíte, takže to řekneme jinak. Jo? Toto dělá ten autor té populární literatury, té naučné. On prostě jakoby pracuje jako přednášející, správný přednášející, nebo jako učitel, který říká, ne, tady se zarazíte, vím to, a zopakuje to. Čili ano, někdy se někdo rozčiluje, že některé knihy, zejména ty americké, hrozně rozkecávají, ale oni v tom mají velkou tradici a vědí proč. Oni prostě umí ty složité věci, nebo věci, které naopak nejsme schopni vidět, podat způsobem, kdy je uvidíte. Na úkor času, který nad tím strávíte, ale efekt je jistý. Takže tak. Ano? Na podzim je taková ta největší žeň, dejme tomu před Vánoce. Jak to ovlivňuje ten váš plán ediční? Jako připravujete si fakt na podzim nějaký extra prostě super bomby a během roku to dáváte tak jako tam zbyde, nebo jak to vyjde? No, já se přiznám, že v týmu sestaveným z matek na mateřské dovolené, zhulených kolegů, grafiků a prostě tatínků, kteří pracují v jiných zaměstnáních, je schopnost předvídat jakoby termíny vydání knih u nás velice snížená. Jo? To je nevýhoda práce na dálku, na poloviční úvazky a vlastně v malém nakladatelství. Má to řadu výhod, ale tohle je nevýhoda. Čili my víceméně děláme jednou asi za 3 měsíce takovou jakoby bláznivou poradu, kde prostě vezmeme, co víme. Jo? Zavoláme, už seš zpátky prostě z Bangladeše. Ne, nejsem, jo. Prostě dáme dohromady fakta a jakoby updateujeme to. Takže řada čtenářů se zlobí, že vlastně ten náš ediční plán různě plave pořád do budoucnosti nebo se různě prohazuje, ale prostě to nejde udělat líp. Je to cena za to, že zase třeba fakt se těm knížkám věnujeme a nevydáme ji, dokud není perfektní. Takže se stává, snahou je na ten podzimní trh těch knížek udělat víc, protože prostě jakoby se víc kupují dárky, to je jako realita. A taky je taková jakoby nákupní nálada celkově lepší. V létě je to horší, ale my stejně právě třeba tady jdeme proti trendu a jsme připraveni v létě vydat knihu. Leto jsme to nestihli, tady u té pozornosti to nevyšlo, právě kvůli tomu, že ten překlad byl špatný. A na jaře měla být ještě jedna kniha, která právě kvůli jednomu takovému cestovateli časem ještě nemůže teď vyjít. Takže se nám to tak posunulo a teď jsme vlastně vydávali od září asi 5 knížek, což je poprvé v historii, kdy každý měsíc vydáváme 1,1 knihy. Jo? Jak vidno, už to jde zorganizovat, je to velký nápor, ale z hlediska třeba těch tržeb to bude úspěšný. Jo? Ale víc už nechceme, protože zase třeba i vy, ale i ty média nejsou schopny víc od nás absorbovat a to je to, s čím zachází ten velký nakladatel, že on když vydá třeba ročně 300 knih celkově, tak to máte měsíčně 30 knih a na tom telefonu, co volá do redakcí časopisu a médií, sedí jeden člověk nebo dva, zavolá a říká, prosím vás, my pro nás máme teďka 6 knih, jo, nebo 12 a zavolá v pondělí příští týden a říká znovu, máme 12 knih pro vás, zajímavých, fakt jsou dobrý, jo. To zní vlastně nevěrohodně, čili
pokud chcete, aby o vás napsali, tak v podstatě té knize musíte věřit natolik, že je to pro vás hlavní titul. Produkt, který stojí za víc než jenom jakoby hození do pléna. Já jsem vděčný, děkuji. Kolik procent z těch koncových ceny vlastně se dostane k tomu autorovi? Vy jste říkal 50% distributor, 25% jako nakladatele, takže vyjde vlastně. No, ono se to liší u elektronické knihy a papírové teda. Tam ten výpočet je jiný. Zatím byl úzus, že vlastně autor, třeba tolik my dáváme agentuře, když kupujeme práva, tak je to většinou třeba 8-9% z celkové ceny knihy, ale vlastně ten náš jakoby zisk z té knihy je vlastně stejný. Máme to jakoby po těch všech ořezávkách, s tím autorem jsme na tom vlastně stejně, což teda já považuji osobně za spravedlivý, byť je nespravedlivý to, že si to ukousne spousta jiných věcí, jo. Ale jakoby tomu autorovi nejde dát víc. U elektronické knihy se to teď ustálilo na 25% z net receipts, což je jakoby částka, kterou ten nakladatel dostane od toho distributora za tu knihu celkově. Takže nepočítá se to z koncové ceny, ale z těch opravdu utržených peněz. Nepočítá se to na kusy vlastně, ale agregovaně. Tam je na tom ten autor v podstatě taky zhruba stejně dobře. Jsou výjimky, někteří autoři dostanou třeba víc, někteří míň, záleží prostě, co třeba, jaký podíl, jestli do toho vkládají vlastní ilustrace, jestli se dohodneme na nějakým marketingu, jestli mají třeba blog, jestli už mají ten label, tak se to prostě proměňuje podle toho. Je to vlastně ten autor je pro nás v podstatě zákazník, partner zákazník, se kterým se snažíme najít nejlepší cestu. Do těch čísel on vidí, není to nic, co bychom před ním tajili. Ano? Mě by zajímalo, jaká je vaše nejoblíbenější, když pomineme teda ty jak zbalitelnou. Ta není nejoblíbenější. Popravdě pro mě nejoblíbenější vždycky ta poslední. Zní to jako blbě, ale v podstatě já, žena už mě nemůže s tím ani, já vždycky přečtu si tu poslední, jsem hrozně nadšený z toho, co se vám píše, takže to pořád říkám, jako jo. Různě z toho cituju a tak a jako tím, jak přijde další, tak to skončí a zase mám nový téma. Takže v podstatě takhle z takového toho povrchního pohledu, toho aktuálního, nejvyššího, afektovaného nadšení, tak je to vždycky poslední, ale jakoby dlouhodobě třeba myšlení rychlá pomalé, tak to jakoby hodně změnilo můj pohled na některé věci v myšlení, ale vůbec jakoby z každé knihy mám nějakou drobnost do života, takhle, kvůli které vlastně jsme to třeba překládali v podstatě. Třeba situace v levných knihách. Je to, že je možné potkat stejnou knihu v nějakých úplných řádech 100 a v levných knihách třeba za desítky korun? Levné knihy jsou jakoby stoka na konci potravního řetězce. Jo? Fungují jako regulérní, jako seriózní a z tohohle pohledu vůbec jako to nekritizuju. Část řetězce, kde když už nemůžete se knihy zbavit, nemůžete ji vyprodat, tak to dáte levným knihám za cenu, která oni vám dají třeba tomu nakladateli, když tam má třeba nadnáklad, který neprodal třeba 5000 knih, jo, stane 10, tak je tam dá, protože skartovat ty knihy, vy nemůžete vyhodit účetně, ono to vlastně vám potom vyjde nevýhodněji. Je výhodnější je jakoby dát do levných knih, oni vám dají za každou třeba 5 korun, jako, jo, korunu. A ono to jakoby v tom účetním režimu projde lépe. A v podstatě to, že jsou ještě v některých obchodech, tak to je doběh toho, že vlastně jsou to úplně jiný obchodní subjekty. Jo. Prostě ten distributor, to jsem ještě neřekl, ten, který naveze knížky do knihkupectví, tak on to tam dává takzvaně do komise, to znamená, ty knížky tam jsou pořád vaším majetkem, což je teda hrozný. Jo? Jakoby ta kniha, která je v knihkupectví, je z drtivé části majetkem nakladatele. Takže vy, když na ní plivnete nebo ji utrhnete rožek a oni se rozhodnou, že ji neprodají, protože je poškozená, tak vám ji vrátí. A nikdo nedostane nic z toho. Ani on, a to znamená, oni si s těma knihama můžou dělat, co chtějí. Většina knihkupců se stará velice hezky o ty knihy, ale někteří jsou pěkný hovada, takže ty knížky prostě se nám vracejí třeba ve stovkách ročně, rozbitý a tak dál z těch knihkupectví, protože prostě tam na to kašlali. No a
To znamená, teprve v okamžiku prodeje na pokladně, jakmile to někdo koupí, tak proběhne jakoby virtuální operace, kdy se stane vlastníkem ten knihkupec a hned ten čtenář, ten, co si to kupuje. A tehdy teprve vy se stanete, jakoby dostanete, získáte nárok na to mít z toho tu jakoby provizi z toho prodeje. Ale do té doby je to pořád takzvaně v komisním prodeji, komisionářském prodeji a to se nedá ovlivnit. Takže když je něco v levných knihách a je to tady, tak je to proto, že to nestáhl ten distributor z toho prodeje a ty knihkupci si to tam vlastně nechali, nebo o tom třeba ten nakladatel. On to trvá taky, jo? Ty závozy i svozy, i zrušení, nebo třeba změnit cenu knihy na trhu je v podstatě téměř nemožný. Zatímco třeba u e-booku je to pohodička, to dělám jako párkrát do měsíce, že jo, třeba nějakou slevu, tak to máte za pár minut, byť třeba trvá 12 hodin, než se to promítne, ale u papírové knihy to nemáte nárok udělat. Takže než slevnit knihu, která se vám válí a nikdo ji nekupuje, o té slevě by se stejně skoro nikdo nedozvěděl, protože to prostě neprobublá těm lidem, tak je lepší hodit do levných knih. Takže proto jakoby stoka. To je ten poslední. Ale někdy se tam najdou hezký knížky, to je pravda. Ano? Že ty malý nakladatelství to nemají jednoduchý, ty velké nakladatelství vás, Valci, to je teda vlastně takovým tím úplně největším ústvarím, nebo se největším problémem, nebo... Já bych neřekl, že velká nakladatelství nás valcují, to bych vůbec neřekl, my valcujeme je. V některých aspektech to vám neradi potvrdí, ale prostě jak velký nakladatelství, jak malý má svoje výhody a nevýhody. A k těm výhodám našim patří jakoby pružnost, ale třeba pokud jde o cashflow, tak prostě jsme dlouho bojovali mnoho let vlastně s problémem, že jsme chtěli vydat knihy a nemohli jsme si dovolit koupit ani práva na ně. Takže si je nakonec vzala konkurence, protože prostě měli ty 2000 dolarů, které mohli dát. Jo, takže jakoby my jsme operativnější, dokážeme se rychleji rozhodnout. My když uděláme, máme knihu třeba, řeknu příklad, kniha Ticho od Susan Cainové o introvertech. Ta knížka, my jsme ji moc chtěli, protože nám jako pomáhá definovat to, čím jsme jako nakladatel. Nebo jsme o tom byli přesvědčeni. Prostě v tom edičním plánu měla být. Když jsme poptali u agentury, tak agentura nám jako řekla, že už je jiný zájemce. Ale oni neřeknou, kdo to je ten zájemce většinou. A že vlastně teda musíme přihodit tu částku té zálohy, která se platí jako nevratná záloha na ty práva, které se budou platit pak z prodeje. Tak jsme přihodili teda nějakých třeba 500 dolarů. No ale druhá strana taky přihodila. Pak ještě tam byl druhý, třetí zájemce, ten odpadl někde v půlce. No a pak to rostlo a vlastně my jsme přihazovali tak, že nakonec to vyrostlo, myslím, no, na 5 500 dolarů nebo tak nějak, což už je docela dost, protože si musíte být jistí, že tu knížku jako prodáte vlastně v takovém nákladu, abyste pak jako nespláceli práva, aby ta cena za ty práva, ta záloha jenom nebyla vyšší, než to, co vlastně můžete vůbec v reálném světě jakoby prodat, jo, těch knížek. Když vezmete, že to je záloha na 8% royalties z každé knihy, tak vlastně tím výpočtem snadno dojdete k tomu, že musíte prodat třeba 6000 knih, aby to jako aby to dávalo smysl. Takže jsme jakoby přeplatili a proč se to stalo? Jsem přesvědčen, že proto, že na té druhé straně my víme, kdo to byl, a i jsme si to pak jako řekli, na té druhé straně měli prostě možnost ti pracovníci jít jenom do nějaké výšky a pak už by to muselo eskalovat k nějakému nejvyššímu vedení a tak dál, což tam nikdo prostě dělat nebude. Takže oni dostali limit a my jsme jenom čekali, až ho překročíme. A prostě vždycky mě společník zavolal a říkal, prosím tě, oni přihodili 500, dej tam 500. Jo? A tak jsme, no a vlastně takhle jsme to udělali, byť to postupně, ta debata byla vždycky delší o nějakou minutu, samozřejmě, váhání a tak dál. Ale tohle prostě nemůže ta korporace udělat. Tam jsou nějaké pravidla. Většinou ti redaktoři takovou váhu jakoby vůči tomu vlastníkovi nemají a ten vlastník to vidí spíš jako big picture, vidí tam spíš jako ty čísla, nevidí ty konkrétní, jemu je jedno, jestli ten titul nebo ten, jo? Jakoby ta mnoha stupňová struktura brání tomu rychlému operativnímu rozhodování strategickému na té nejnižší úrovni vlastně, takže myslím si, že to je třeba výhoda, kterou máme a kterou jsme zatím nestratili. Tak jo, tak já vám děkuju za všechny otázky i za trpělivost.